Vážení zastupitelé, vážení hosté, vítám vás na 8. zasedání zastupitelstva města Starého Plzence, které bylo řádně svoláno a oznámeno podle ustanovení paragrafu 92 a 93 zákona o obcích. Informuji, že z dnešního zasedání bude pořízen audiozáznam, který bude po provedené anonymizaci zveřejněn na webových stránkách města. Zapisovatelem pro pořízení zápisu o průběhu dnešního jednání určují pracovnici městského úřadu paní Lenku Nápravníkovou. Zápis posledního jednání zastupitelstva města byl ověřen a nikdo nepodal námitky. Konstatuji, že podle prezenční listiny je z celkového počtu 17 členů přítomno 14. Paní Zikmundová přijde později a omluveni jsou pan inženýr Nesnídel a pan Hejzek. Dnešní zasedání je proto schopné usnášení. Jako ověřovatele zápisu dnešního zasedání navrhuji zvolit pana inženýra magistra Kopřivu a paní magistru Stýblovou. Má někdo jiný návrh? Pokud ne, budeme teda hlasovat, aby ověřovateli zápisu z dnešního zasedání se stali pan Kopřiva a paní Stýblová. Kdo je pro? Zdržel se pan Kopřiva. Je někdo proti? Není. Děkuji, konstatuji, že návrh byl přijat a ověřovatele zápisu zvolení. Do návrhové komise navrhuji zvolit členy pana Sutnara, pana inženýra Šedivce a pana doktora Pletáče. Pana tajemníka městského úřadu inženýra Radka Hrocha, pak jako zapisovatele usnesení. Máte někdo jiný návrh? Není tomu tak. Budeme teda hlasovat, kdo je pro, aby členy návrhové komise byly pan Sutnar, pan Šedivec a pan Plecháč. Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Konstatuji, že návrhová komise byla zvolena. Pro dnešní zasedání byl zvolen následující program jednání. Za prvé zahájení, za druhé volba návrhové komise a ověřovatelů zápisu, za třetí kontrola plnění usnesení z minulých zasedání, za čtvrté rozbor hospodaření města k 31.7.2019, za páté rozpočtové opatření číslo 3/2019, za šesté žádost sportovního subjektu o dotaci, za sedmé převody nemovitostí, za A koupě pozemků parcelní číslo 1510/1 a 710/13 v katastrálním území Starý Plzenec, za B žádost o koupi části pozemku parcelní číslo 719/1 nebo 719/43 v katastrálním území Starý Plzenec, za osmé různé, za deváté shrnutí přijatých usnesení a závěr. Navrhuji doplnění programu dnešního zasedání za bod 7, zařadit bod číslo 8, projekt záchrany kulturní památky Hrad Radyně pro rok 2020. Bod různé bude teda za 9. a za 10. shrnutí přijatých usnesení a závěr. Máte někdo ještě připomínky nebo doplnění k programu? Pokud tomu tak není, budeme hlasovat. Kdo souhlasí s takto navrženým, upraveným programem dnešního zasedání? Kdo je pro? Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak? Děkuji. Konstatuji, že program dnešního zasedání byl schválen. Budeme teda pokračovat podle schváleného programu. Zahájení volbu návrhové komise ověřovatelů zápisu jsme absolvovali. Pana tajemníka prosím informaci k bodu číslo 3, kontrola plnění usnesení z minulých zasedání. Z posledního zasedání zastupitelstva ze srpnového je položeno radě města podat žádost o dotaci na výstavbu sportovní haly výstavby základní školy. Tam zatím je úkol ještě nesplněn vzhledem ke krátkému časovému úseku, takže úkol plný dále trvá.
Já jenom doplním, jsme v kontaktu s firmou Porcena, bude připravena smlouva o spolupráci, která bude předložena radě města a potom další informace budou předneseny na zastupitelstvu. Podle pana inženýra Čejky ten termín do konce října stihnou, tak abychom mohli podat žádost o dotaci v této 61. výzvě do toho 31. října. To jenom na doplnění. Takže budeme pokračovat, pardon, máme k tomu nějaké usnesení určitě. Takže prosím návrhovou komisi o návrh usnesení k bodu číslo 3. Bodu číslo 3. Zastupitelstvo města bere na vědomí informaci tajemníka městského úřadu o plnění usnesení z předchozích zasedání. Děkuji. Budeme hlasovat. Kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění? Je někdo proti? Držel se. Není tomu tak. Usnesení k bodu číslo 3 bylo přijato. Budeme pokračovat bodem číslo 4. Rozbor hospodaření města k 31.7.2019. Já bych možná nejdřív dala slovo panu inženýru Červenému, aby nám řekl informace z finančního výboru a potom bude pokračovat pan Soucal informacemi z rozboru hospodaření. Takže já přešlu zápis číslo 6 z diskuze finančního výboru města Starý Plzeň, konané dne 3.9.2019. Přítomní byli Libor Červený, Jan Hered, Jiří Komár a Jirko Sůčák starší, mluvím je Pavel Hrouda. Doplnění a schválení programu 6. schůze finančního výboru. Program byl následující rozbor hospodaření města za období 1.7.2019, rozpočtové opatření číslo 3/2019, bod Rusné a program byl doplněn o bod představení a diskuze plánu investic. Jako druhý bod, finanční výbor byl seznámen se rozborem hospodaření města Starý Plzenec za období 1.7.2019 a doporučuje zastupitelstvu města vzít uvedený rozbor hospodaření na vědomí. Hlasování pro 4, proti 0, zdržel se 0. Finanční výbor schválil navržené doporučení. Za třetí, rozpočtové opatření číslo 3/2019. Finanční výbor projednal rozpočtové opatření číslo 3/2019 a doporučuje zastupitelstvu města schválit toto rozpočtové opatření v předloženém znění s výjimkou položení K centrum, životní prostředí zelen a výdaje zbytov, vše na straně výdajů. Důvod, který vede finanční výbor k tomuto doporučení, je ten, že výše uvedené položky neobsahují věcné zdůvodnění potřeby navýšení jejich výdajů tak, jak finanční výbor požadoval již v zápise číslo 4 ze schůze finančního výboru města Starý Plzenec konané dne 19.6. Hlasování bylo pro 4, proti 0, zdržel se 0. Finanční výbor schválil navržené doporučení. V bodě 4 různé byly diskutovány následující oblasti bez přijatých usnesení. Jednalo se o kontroly realizované finančním výborem. Bod číslo 5 představení a diskuze plánu investic. Inženýr Jan Eret předložil finančním výboru postup pracovního návrhu plánu investic. Poté zásobníku projektů a finanční výbor doporučuje předložit tento návrh k dalšímu projednání a připomínkování orgánů města s cílem používat plán investic pro rok 2020. Pro toto usnesení byly 4, proti 0, zdržel se 0. Finanční výbor schválil navržené doporučení. Potom, když tak k tomu můžeme ještě v rámci bodu 4 rozbor hospodaření diskutovat, já bych prosila teďka pana Coufala, aby přednesl informace k tomuto bodu. Takže rozbor hospodaření 1.7 je to vlastně pomocný materiál k dalšímu bodu v rozpočtových opatřeních, který se snaží na vývoj situace v tomto rozboru nějakým způsobem reagovat. Jednotlivé poušky nebo komentáře jsem se snažil napsat s tím jednotlivým kolonkám, s tím, že jsem se snažil napsat i přesáčovat do toho, co se dělo v těchto 8 měsíci, nebo co očekáváme do konce roku. Projednával jsem to už i na vlastně prosím zkusu zastupitelů. Já bych se spíš zeptal, jak se to projíždět podrobně, nebo se spíš chcete ptát, abychom to tak nějak aktivnili.
Pane Cufale, možná to vemte po těch kapitolách, aby máme tady i občany, aby zastupitelé se s tím seznámili v pracovní poradě. Takže po jednotlivých kapitolách. Takže daňový příjmy celkem jsou 57 milionů 20 781 12 haléků, což je 66,57. Možná můžete říct, pane Cufale, to procentuální plnění, aby si každý udělal představu o, máme to 1,7. 66%. Jo, pardon. A případně nějaký jo. Informace, odchylky. Tak, nedaří příjmy celkem zvučili 10 milionů 393 563,27, to je 59,77%. Dále jsou to kapitálové příjmy, ty tvořily celkem byly 613 626 korun 53, což je 9,58%. Teda 9,56%. Myslím, že tady ten dominantní příjem přišel teď začátkem září, a to je vlastně ty peníze za ty Andrejšky s výplou jenom 2 miliony, takže tam jako bude skokový nárůst, ale ještě v 9. měsíci. To vlastně při závěrce toho rozboru jsme jako neměli tuhle tu informaci, takže to vám říkám takhle ústně. Přijaté transfery, čili dotace, celkem byly 8 638 733 korun 74 halířů, což je 63,76%. Pak jsou teda ty převody do fondů, ty jsou ve směs vlastně na 100% s výjimkou vlastně sociálního fondu, to je tím, že ten se převádí čtvrtletně, takže tyhle ty převody dohromady dělají 12 447 895 korun 98,48%. Stejná částka i vyvídají, co se převádíme vlastně s, sami sobě, takže to ani nemá takový jakoby význam tady ta informace. Celkově příjmy za sledovaný období, včetně teda příjmu do fondu, byly 88 514 569 korun 67 paní, což je 67% mladství. Výdaje. Takže když bych to vzal podle toho rozdělení provozní a tak, takže provozní výdaje celkem činily 26 milionů 50 292 korun 61 halířů, což je 44,18%. Výdaje na příspěvkovky, příspěvky příspěvkovkám celkem dělali 4 miliony 279 tisíc 30 korun, což je 61,51%. Tam vlastně se to skládá, když to řeknu, Zůška dostala všechno a všichni ostatní dostávali měsíční splátky, takže tam je těch 58,33%, což je vlastně jak, jakoby 1/12. Nebo 7/12. Ostatní výdaje. Ostatní výdaje celkem tvořily 12 064 107 46 halířů, je to 83,28%. Pak jsou to akce neinvestiční, ty v globálu dělali 4 990 876 20 halířů, což je 19,66%. Kdybych dal celkově veškerý neinvestiční výdaje, tak ty dělali 47 384 306 korun 01 halíř, což je 44,79%. Kapitálový výdaje celkem byly ve výši 9 563 024 korun 96 halířů, což je 17,53%. Celkem výdaje, které jsme vyplatili kromě převodu do fondu, to je 56 947 330 korun
94 hlížů, což je 35,52%. Celkový výdaje, včetně převodů fondů, činily 69 395 225 korun 94 hlížů. K tomu jsou ty soustavní zápisy, co se týče financování. A možná zajímavá informace jsou vlastně ty finanční prostředky na účtu města, kde se vlastně dlouhodobě pohybujeme kolem těch 70 milionů týče normálně běžných účtů a účty fondů, tak ty jsou tam těch 18 milionů, teď teda budeme mít teď plade do státní infrastruktury, to trošičku klesá, ale takže to je asi ten vrchnostní ten rozbor. Já bych se spíš představit, jestli máte nějaký dotaz. Pan Kočeva. Já bych se ptal, ale asi rád, ty čísla jsou mi jasný. Spíš bych se ptal na ten vývoj těch výdajů. Celkem výdaje na akce jsou 14 milionů 553 tisíc a jsou na 18% i plánovaných. Jsme lehce za půlkou roku, nebo teďka už teda jako na tom mluvě se blížíme třem čtvrtinám. Jak to vidíte, jestli se jakoby, to procento z těch 18 dostaneme výš, nebo jak to dopadne rok 2019 ohledně těch výdajů? To plnění je obdobné jako každoročně, protože ty investiční akce jsou zahájeny většinou duben po tom zimním období a to největší plnění je v těch letních měsících, takže jak řekl pan Coufal, většina těch investičních akcí je profakturována v tom období červenec, srpen, září, říjen. Nabíhají tam teďka faktury, nebo bude tam čerpání za opravy místních komunikací. Tam je potom ještě navrhováno rozpočtové opatření, kde čekáváme ještě vyšší plnění, než máme ve schváleném rozpočtu. Probíhají některé investiční práce na vodovodech a kanalizacích. Dokončený je vodovod, obnova vodovodu kanalizace v Radinské ulici. Teďka probíhá obnova vodovodu v Havlenově ulici a je vyhlášeno výběrové řízení na obnovu vodovodu v Třebišského náměstí. Je to propojka kolem kostela z této Havlíčkova ulice do Rajzovy ulice. Takže tam ty investice ještě budou nabíhat. Máme tam další položky, Sedlecký park, tam očekáváme, že to plnění bude taky v letošním roce dokončeno a Třebišského náměstí závisí na obnově toho vodovodu. Stejně tak úprava nebo chodník u pumpiček, kde to budeme realizovat po kolaudaci vodovodu do Luční ulice, protože se tam budou realizovat ještě některé přípojky v tom prostoru u pumpiček. Takže to zahájení těch investičních prací je závislý na tady těch skutečnostech, jak jsem zmiňovala. Takže až se bude dělat stav třeba 39., tak už to bude více vypovídající. No, ano. Děkuji. Prosím. Ano, tam ty Radinský, tam teda ještě nějak do zimy stihnou tu Radinskou nějak dát do pořádku, anebo tam ty díly budou i přes zimu? Rádi bychom, aby tam ty díly přes zimu nebyly. Byl dokončen vodovod a kanalizace, jak jsem zmiňovala, na Radinské ulici. Teďka bylo dokončeno, nebo je vybraný zhotovitel chodníku na Radinské ulici, je to společnost Robstav a teďka, myslím si, je na Robstavu smlouva k podpisu, ale je tam, běží tam 15-denní lhůta na odvolání. Ty ostatní uchazeči
myslím, 4.9., že bylo výběrové řízení a běží tam 15-denní lhůta na odvolání. Je to podle mýtního řízení. Jaká je doba realizace? 3 měsíce. Se týká těch chodníků, ale v podstatě nespěšte o to, že když překopávali tu vodu, tak bych čekal, že jakoby to uvedou do původního stavu, tudíž tam dají ty záplaty na ty překopy a ne, že tam prostě bude 10-15 cm díra. Ano, ano, vzhledem k tomu, že součástí projektu na chodník je i přeložka plynu a úprava komunikace, úprava silnice, teď vám úplně neřeknu přesně, myslím si, že je to v úseku Dobrovského výrovna. Polovina silnice, to znamená v jednom jízdním pruhu, tak jsme uzavřeli s Robstavem dodatek na méně práce, protože oni by to teďka, protože Robstav dělal i ten vodovod a kanalizaci, oni by to teďka ty vyřezaný vyřezané části zaasfaltovali, ale řeknu, za měsíc by se to znova odbagrovávalo. Takže jsme tam ušetřili asi 800 tisíc a ten zhotovitel, který teďka bude dělat chodník, tak by, tak teď to bude platit Suska. Opravu ty komunikace, je to stavební objekt. Správě údržby silnic z Plzeňského kraje jde za Suskou a město bude platit ty chodníky. Takže silnice bude opravená. Rádi bychom, aby zhotovitel zahájil práce od zhora, to znamená od výrovny, kde v tom úseku Kolárova Dobrovského, tam jsou ty zásahy do silnice minimální, ale v tom úseku Dobrovského výrovna je to vyřezaný do půlky silnice. Když bude počasí, teoreticky by mohli stihnout všechny ty práce do zimy. Takže oni, oni určitě zahájí letos. Ano. Domlouvali jsme se i se Suskou v případě, že by ostatní uchazeči se vzdali práva na odvolání, tak by se teoreticky ta smlouva mohla podepsat, řeknu v tomto případě příštím týdnu a mohly by být zahájeny práce neprodleně po podpisu smlouvy. A to je i zájmu zprávy údržby silnice? Samozřejmě kvůli zimní údržbě. Ano, i Suska má, zájem, aby se ty práce udělaly v letošním roce, jednak teda z důvodu čerpání rozpočtu, protože jim tam Plzeňský kraj přesunul finanční prostředky z jiné investiční akce Padimatu. Proto se nám úplně nepodařilo jakoby plynule navázat na dokončení toho toho vodovodu a kanalizace, ale i z důvodu zimní údržby, aby ta silnice byla zaasfaltovaná. Tak ještě možná dva dotazy, jestli by tam nemohli dát třeba třicítku, protože podle mě je tam jenom zákaz předjíždění. A když tam jde jako někdo, kdo to nezná, tak hrozí, že si tam jako urazí kolo, protože ty díry jsou tam fakt hluboký. Oni to průběžně ještě jakoby dosejpají, ale souhlasím s vámi, já jsem tam taky jela, je to tam zase vymačkaný. Já tam jezdím minimálně jednou za týden a já jsem si nevšiml, že by tam někdo dosejpal něco od té chvíli, kdy to zahrnuli. Já mám informace od pana inženýra Malýho z technického dozoru D+, že by to tam měli teda udržovat v nějakém, řeknu, sjízdném stavu. Jako sjízdný to je krokem, ale prostě jako když se člověk zapomene a rozjede se třicítkou, která tam, že jo, je běžně povolená a vletí do té díry, tak to jako není úplně příjemné, takže to podle mě moc nedosejpají. Já to ještě prověřím u pana inženýra Malýho, ale... Tak pokud nemáte nikdo dotaz, už... Ano, Janko Přiva. V tom participativnímu rozpočtu, což je vlastně novinka, a jestli se to stihne nějakým způsobem naplnit? Některé ty projekty si myslím, že už se realizují. Teďka máme připravenou objednávku na nákup herních prvků na ten projekt hřiště v Sedlci. 12. teďka přivezou z mikroregionu Altán do prostoru Radoušovo skalky, plus ty další prvky se tam budou řešit následně na tom, až tam bude umístěný ten Altán, aby se tam ty práce se tam nějak jakoby nemotaly.
A máme tam stoja na kola, nebo jestli Marek potom řekne k tomu nějaké další informace? Teď se teprve řeší ten stoja na kola, ještě máme nějakou nabídku, ale ne cenovou, teda zatím jenom tvar, jak to bude vypadat, protože mám ty typické, co jsou tady třeba před radnicí, tak ty vyložení cyklistům nevyhovují, už jim to vylamuje dráty z kola, takže tam budou nějaký s většíma trukama, mám to v kanceláři, tak to můžu ukázat. No a pak se vlastně už realizoval ten sáňkovací kopec, tam už se zutnila zemina, dali si přesto takový ty zatravňovací sítě, pak ten plácek vlastně nad, kousek nad tím, tam je další vlastně část toho, toho plácku, co se má realizovat, no a to je zatím, no ta sedlecka, ta je objednaný, to vlastně už bude vlastně o to výběr, no až to vyrobí. Bylo vybráno 6 projektů, takže myslím si, že většina z nich asi se stihne, nebo měly by se stihnout v letošním roce všechno. Pan Šimána. Ještě jenom sáňkovací kopec dobrý, ale ono nad tím vlastně, jak to tam dávali a bylo to jako měkčí, jak to jako zapršelo, tak jsem koukal, že se někoho bavilo v tom běhat v gumovkách nebo něco a že jsou v tom jakoby děsný díry, takže to pak bude chtít asi, aby to někdo nějak... No, já tady ještě s tou hornící budu riziko jezdit, no. To vám můžu poslat zase ještě. Ale jako, no, to spíš bude chtít jenom urovnat, protože je krásně vidět, že to posypali trávou, že rovnice pěkná, tak by to mělo vzejít, ale jenom, že prostě to tam někdo rozšlapal nebo rozjezdil nebo něco. No. Takže ještě to přijet možná jednou, aby to trochu... Technologicky nevím, ale jenom to, že ten sáňkovací spod pohodě, protože tam jak jsou vlastně ty daný ty sítě, tak tam vypadalo, že přesto nikdo nechodí, ale prostě po tom plácku to někdo přepochodoval několikrát. Jo, takže děkuji za podnět panu Šimánovi a Marek to přenese dál tu informaci. Dobře. Ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak já bych prosila návrhovou komisi o návrh usnesení bodu číslo 4. A zároveň bere na vědomí rozpor hospodaření za měsíce leden až červen 2019. Červenec. Červenec 2019. Děkuju, budeme hlasovat. Kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění? Kdo je pro? Je někdo proti? Držel se? Není tomu tak. Usnesení v bodu číslo 4 bylo přijato. Budeme pokračovat bodem číslo 5 a to je rozpočtové opatření číslo 3/2019. Prosím pana Coufala a zároveň vítám paní Zitnidovou. Prosím do zápisu zapsat paní Zitnidovou. Rozpočtové opatření číslo 3 vyšlo tam ještě drobně změnám, takže se vítali před jednání novou verzi, to je ta V03. Samozřejmě vaší i to ta důvodová zpráva, která se trošičku změnila, to je zase ta proměna V02. Tak, já to ještě prostě projdu a v rámci toho pohovořím o některých změnách, které došlo. Takže první věc příjmy, že navrhujeme zvýšit příjmy zdaně loterií do 100 000. Příjem z odvodu ze zemí dělských půdy 14 555 Kč. Je to příjmy z služeb 44 000, přijatý sanční poplatky, že pokud je 19 000, pojistná plní 124 058 Kč. Přijatý příspěvek od Bohemia sektu 60 500. Dotace na volby do Evropského parlamentu 160 tisíc, příspěvky obcí za věci, co pro ně vykonáváme, 147 607 Kč, 39 haléřů. Dále dotace z Ministerstva práce a sociálních věcí za sociální práci, které nám to navýšilo rozhodnutím o 54 627 Kč. Pak je to takhle, do teďka to byly vesměs všechno vlastně už realizované příjmy, vždycky když tak uvádím i v tom komentáři. Další je teda dotace od Plzeňského kraje na sanaci Šaten 101 000, dotace na lesy 32 130 Kč a
a potom je to dotace, a to je tam první novinka, dotace Plzeňského kraje na informační brožuru 15 000. Celkem navrhujeme zvýšit příjmy o 877 000 877 000 korun 99 000. To je nárůst, to se to zdraží už jiný. Ne, to by dostávám pojistný první od pojišťovny. To je většinou, já tedy nevím, za co to přesně, protože mám nějaký poškozený majetku, já nevím, že to nevím. Jo, to je jako ty pojistný plnění, který my dostáváme pro pojišťovny. Tak, výdaje. Tam došlo k jednomu škrtu, a to je, že vlastně na pokud zemčího výboru jsme znova propočítávali tu kolonku zeleň, kde se původně navrhovalo zvyšovat na 200 000 milionů na 200 000, takže probrali jsme to, propočítali jsme to znovu s paní Šiškovou, a více než nám vyšlo do tuhle chvíli, aby to zvýšení rozpočtu bylo zbytečné. Takže proto jsme tuhle kolonku vlastně stáli, takže to už výdaje už není. Tak, teď to proberu postupně lesní hospodářství, samozřejmě zvýšit výdaje o 400 000, pak je to výdaje na kápentum, samozřejmě zvýšit o 39 149 korun. Tam je to vlastně na pokud rozhodnutí rady, podávání dotačního opatření. Další bod jsou úroky z úvěrů, navrhujeme zvýšit o 10 000 korun. Mluvil jsem o tom už na pracovní zkusce zastupitelů, tam vlastně teď já nevím, jestli to bylo v pololetí nebo později, vlastně stouply úročkové sazby, takže my byť v současné době máme menší úvěr, než byla loni tu úrokovou dobou, ale bohužel prostě ty úroky šly rapidně nahoru, takže nějakým způsobem budeme muset pokryt, takže navrhujeme zvýšení, protože zatím tam nevíme, o kolik to bude, o kolik vlastně bychom tu 700 000 překonali, ale jistý zatím je, že ty úroky by měly být vyšší než 700 000, co máme zatím rozpočtu. Takže navrhujeme zvýšit o 200 000 korun. Dále se to výdaje na hřbitov, navrhujeme zvýšit o 40 000 korun. Tady se změnilo to zdůvodnění na pokud finančního výboru. Jedná se hlavně o to, abychom mohli vlastně si do té kolonky dát to sečení trávy, který do teďka dělal vlastně naše ohy. Teď vlastně od letos to poprvé dělá nějaký externí dodavatel. Takže zatím ten odhad je, tady píšu těch 45-50 tisíc, jde o to, kolik těch sečí bude ještě a tak. Takže tady navrhujeme zvýšení tyhle kolonky. Dále je to, a to je taky změna komunikace opravdu vzduchu a rekonstrukce. Tam navrhujeme zvýšit ne původně 800 000 korun, ale 1 milion korun. Měnilo se k tomu i to povídání, nebo doplnilo se vlastně ten komentář k tomu. Vlastně to zvýšení hlavně na popud toho, že i ty pracovní zkusy zastupitelů už jsme vysoutěžili cenu na té všem nádražní věce, která vlastně původně jsme mysleli, že bude stát nějaké 2 miliony 24 tisíce, nebo takhle to bylo jako původně jako odhadlý, ale vysoutěžená cena, když to vezmeme s TDIčkem, je 2 miliony 458. Takže tam je jakoby zvýšení, takže proto i přistupujeme vlastně tady k tomu návrhu. Celkově navrhujeme navýšit výdaje o 1 679 korun. K tomu jsou teda ty vlastně zápisy, které vlastně to vyplývá, a to vlastně změna salda po minus 87 271 korun. Jeden navíc a změna financování nebo 807 271 korun jeden navíc. Takže to já si dám rekonstrukci toho rozpočtu opatření. Máte k tomu dotaz někdo připomínku? Já bych měl jednu prosbu, jestli by šlo pro tu naši i tady, ale i hlavně pro finanční výbor, tam dělat i čísla těch řádek, když potom chceme něco
Ona je to poměrně široká řádka, který by mohl, široký sloupec, ten první, jestli by to mohlo být číselný pořádka, protože to jsou rozpočtový opatření. Je, co, jako číslo řádka rozpočtový opatření? No, no, no. Aby jsme viděli, o čem se bavíme a tak. Že my to pak schvalujeme celý jako celek, ale zároveň je to každý úplně jiná akce, že to není jiný. Jako takhle řekl, to je, že to nebo dohodují, to by bylo jenom prostě číslování řádky do rozpočtu je opačený, že tam jako závazný parametr rozpočtu je, no, je to, co je uvedené, to je ten název a ta rozpočtová skladba, to, takže to už je jakoby administrativní záležitost, to se můžeme tak domluvit jakkoliv, ale tam to. A pak jsem se chtěl zeptat, jak teda vzniklo to s tím životním prostředím, těch 200 tisíc, když se blíží zastupitelstvo, tak vy se ptáte všech jako odborů, jestli někdo nechce přidat peníze nebo podobně. A ne, všichni jsme ptát, tam se... Jak se jakoby tohle může stát, že my jsme to nechtěli neschválit, že, na finanční výboru, my jsme jenom neměli podklady na toto schválit, protože vysvětlení zvýšení bylo, potřebujeme to zvýšit. Tam to bylo takový jako usměrný vysvětlení. Tak a proces je takový, že většinou, když udělám rozbor, nebo když si řeknu, když si všimnu, že se mi něco nelíbí v rozpočtu, tak jdu zatím dotyčným, já nevím, že školu zahajím a tak dále a domluvám se s tím, jak říkám, ale tam je, se mi zdá docela velký čerpání, vyjdem s tím, nevyjdem s tím. Mm-hmm. Jo? A případně jdeme víc do hloubky, kde záleží na to, jo, která je to třeba kolouka a snažíme se to nějakým způsobem řešit. Jo. Jedna věc bylo, že já, když jsem se na to díval, třeba i do té zeleně, tak jsem se díval i trochu do 8. měsíce, kam mi spadlo něco, co jsem zjistil po tom, že tam vlastně bych nemá. Takže to byla jedna věc. A druhá věc, potom jsme vyloženě projeli s paní Šaškovou ty věci, které jakoby ona teď ví, dejme tomu, že bude provádět na té zeleně. Zase jsem prostě jedním dechem říkala, já musím ještě dělat takový ty kůzuká havarijní stavy, když prostě je nějaká nebezpečná červina nebo něco někde spadne, že to prostě musí se o to postarat. A to nevím, v jakém bude rozsahu, to kdyby bylo v nějakým větším, tak na to bychom se bavili jako jinak asi zvlášť. Jo. Ale takový tu běžnou údržbu, zatímco ona jakoby vidí do plánu nebo představit, bychom se do toho měli vejít. Jo. Co jsem říkal, nějaký prohřezávky, ty ochranný řezy nebo co jak to nazývá, měly by tam vstoupit i ta podzimní výstavba těch truhlíků a takovéhle věci. S tím, že právě co říkala, že tam už dávat nebude, ale to vůbec zjara, je zase nějaká pokračování nějakých těch toho řezání na tom hřbitově. Ale to by mohlo být až další rok, to plánuješ na jarec, a ty nevím, jestli tam je nějaká drobná výstavba ještě. Takže to, že to vypadlo, nespůsobí nic negativního, kdyby se něco nerealizovalo. Jako takhle, tam je i to, že má těch položek jakoby hodně, já nevím, 20 000, 30 000, jo, že tady ten milion, to není jako, já nevím, některý položky, kde je to, když jsou to dvě faktury, tady je to x drobnějších jakoby zakázek nebo prací na zeleně různě po městě. Že to nejde predikovat přesně. Na druhou stranu je tam ještě ten otazník toho, že občas některé ty řezy jsou vyrocený tím, že je něco jakoby polámaný, ale nějaká rezerva na to je, ale nemělo by to přesáhnout. Samozřejmě uvidíme, to bude vychytce, ale se to úplně jako jinak, ale ne. To snad nebude. Děkuji. Jsem se chtěl zeptat, jestli můžete trošku komentovat to výběrové řízení, které proběhlo na tu věci nádraží. Myslím, že byli 3 nebo 4 uchazeči a vyhráli to opět Eurovia, protože měli tady ty stroje, mají nejblížou, mají to auto ve vlastnictví, takže opět vyhrála. Takže kolik bylo osloveno? Prosím? Kolik bylo teda osloveno? Kolik bylo? Osloveno jo, do dodavatele. Kolik bylo osloveno? Myslím, že 4 nebo 5 byly oslovený ty výrobci, dodali. Určitě jsou ty informace, nebo předpokládám, že už jsou na webových stránkách města. Mě jde spíš o to, že jste říkali, že jste vysoutěžilo nad cenou projektanta, která většinou všechny další, je jakoby ta nejdražší možná. Že? Všechny další uchazeči byly ještě vejš. A to znamená, jako, že všichni dali nabídky?
Jo, ano, čtyři firmy. Ano, čtyři nabídky byly, jo. Myslím, že čtyři. A nejnižší byla Eurovia. Ta vybraná firma, ale myslím si, že přesáhli taky i tu projektantskou cenu. Ty museli, když měli vyšší než ty, co vyhráli. Jo. To bude až ke sběrnému dvoru? Je to takový účko, vlastně začátek pumpy, zatáčka doleva, kolem. Není to už Brno, to je jiná ulice. Jo, to je nepomůcká. Nádražní teda. Hmm, ale není to nádražní jako od nádraží dozadu, je to takový dole. Účko naproti kavu. Po ty benzinky takhle nahoru. Ano. Vůbec ten ano. Bohu, jo. Tam jsou ty parkoviště, garáže. Jmenuje se to nádraží, nevím, proč je to nádražní, ale... Je to naproti kavu. Na každém je třeba nás vyražil. Můžu se ještě zeptat na 28. na ulici, protože já jsem někde zahlíž, že se taky plánuje investice tady už jako někde. Tam se bohužel nevyšla, bude příští rok. Příští rok. To plánuje to do rozpočtu na příští rok. Předchozí rok budu, to bylo nádraží a 28. kam nejsem zdejší, že jsou to úplně dvě jiné akce a že jsem prostě smíchal jabka s hruškama. Takže tohle by se mělo jedna, která bylo čistě nádražní, ale někde se to vyskytovalo i toho 20. roku, takže to bylo možná třeba. A bude se dělat jenom to účko, nebo i ty ulice takhle, co jdou? Jo, to účko. Jenom takhle to účko. Jenom tě garáž. Ne, takhle celý teda dokola. Jo, to tak. Propoje, propojený na Smetanovu ulici. No, no, jo, jo. To poměrně je velký úsek a musí se tam úsek jako nájezd ty garáži. Odvodní. Ta pravá strana pak utká, ne? Tak máte ještě někdo dotaz? Možná, jestli ještě můžu, vlastně finanční výbor, tam ještě se mu nalíbilo to K-centrum a do toho se podle mě nic nezměnilo. No jo, změnilo, podle mě jo. Já bych se teda, jako, jestli děláte do toho rozpočtu opatření, tak se nic nezměnilo. Nezměnilo, mně přišlo, že to je další. Já jsem to už zvůvodnil, dnes jsme se o tom na pracovní zkuce zastupitelů, když to řekl tak, když to řekl formálně, rada rozhodla dát to do návrhu rozpočtu opatření. Tak já prostě to dám rád musím. Na druhé straně, co se týče jakoby věcně obsahové, bavili jsme se o tom na té pracovní zkuce zastupitelů, že to má určitým způsobem sloužit, když jako tomu K-centru jako určitý motivační faktor, konec konců už stejný rozpočtový opatření nebo podobný se dělalo na jaře a dělalo se i v předchozích letech. A to bylo, že vlastně, když budu mít nějakou úspěšnou akci, která bude zisková, vyčistili ten zisk, tak by se jim o to zvýšili ty výdaje. Takže je to v tomhletom duchu. To by bylo asi nejlepší, aby to byla ta částka i v příjmech na centra, aby to mělo... Ne, to jsem právě říkal, tam to jakoby být nemůže, protože tam... To jsou jakoby tam je. Vodělý nádoby. Teď řešíme výdaje, zvyšujeme o toho výdaje. Navyšovat příjmy K-centra budeme v momentě, kdy celkový výše příjmu K-centra by přesáhly to, co je naplánovaný v rozpočtu, protože oni tam mají největší příjmy, co mají K-centrum, je tuším zhradu, a pak ty drobní prodeje a takhle. Ono, co se týká, pardon, jednu větu, co se týká vlastně těch kulturních akcí, tak náklady na akci jsou v nákladech K-centra, výdaje na akci jsou ve výdajích K-centra. Když je ta akce jakoby v plusu a je tam nějaký zisk, tak jsme na radě rozhodli, aby to mohlo použít K-centrum, aby ten příjem se řeknu nerozplynul v rozpočtu města, ale aby ty příjmy z kultury šly zpátky do kultury. To je asi jakoby ten důvod, proč je to ve výdajích, ale ve výdajích je ten zisk jenom. Já jenom chci říct, že na tom je právě matoucí to, jak se to užívá, protože ve výdajích bychom měli mít výdaje na něco. A tady vlastně se to zdůvodňuje něčem, co už bylo. A to, co jsme řešili na finančním výboru, bylo to, že klidně, když budeme respektovat celý tady ten systém, byť úplně nechápem tu jeho jako motivaci, ale třeba to funguje, já nevím, tak by tam mělo být na co.
to použije dál, to K-centrum. Když jako má zastupitelstvo schválit rozpočtové opatření, že přidám do výdajů, tak by se tam mělo trochu nějak říct, ne, je to za ten zisk, protože to je fakt matoucí, ale třeba je to v souvislosti se ziskem z akce, ale třeba je to, třeba, protože my to nepoznáme. Na materiály, nebo jako no, máte na mysli no, na něco konkrétního. No to by si řekli, oni řeno. Třeba řeknou, nejde to říct konkrétně, ale v Vánocích bude udělat jako širší nabídka služeb, já nevím. Ale zastupitelé pak pochopí, že když se tady přidá, a je to dobře, že oni byli úspěšní, že udělali jako ziskovou akci, tak bude zase to lepší, zase nějaká nabídka. A nebo ať klidně řeknou, že si to dají do odměn, nebo... Já nevím, to z toho prostě není poznat, protože je matoucí to vysvětlení. Jasně. Takže bychom, teď by to nešlo vysvětlit, do čeho to půjde. Já ty informace nemám. Tak já nevím, pane Coufale, když by se to tam teďka nezařadilo, požádali bychom paní Vlachovou o nějaký návrh třeba, snad co ty prostředky budou použity a... Já to teď ani nemyslím, aby se to teď vypouštělo, jenom můžeme to teď schválit a do budoucna to... Ono se jako by nic dobudy, nic jako by se rozpočtem K-centra nestalo, že už by to tak nebylo. Jako sabotovat, nebo jako... Protože obecně navýšil jakoby tu tu kolonku K-centra jako takovou, že ono to není přesně jako a těle těch, teďka nevím, kolik to je 30 tisíc, utratíme za to a to, jo, oni to de facto... Ale oni to za něco to a to utratí, a my tady schválili... No tak, já musím přestat, že to třeba nevyčerpají celou tu kolonku, že jo. No pak jinak jsme se dělali rozpočtové práce. A tak dále, tady spíš jako chápu to a rozumím tomu, že by bylo dobrý tam mít doplňující informaci, prostě já jen za to koupíme. Stojá na plakáty, to je jedno. Ale to je něco na něj, ono to není na vás. No, no, no jako chápu to, ale jako de facto to je jediný kolonce, navyšujete tu kolonku jako v globálu. To tady všude, ve všechno, to navyšujeme kolonky v globálu, tak jsem pak na mysle měli vysvětlení. Žádný. Ono to rozpočtové opatření, bo to ta položka jde proti jakoby ty logice těch ostatních rozpočtových opatření, že jo? Aby, tam jako... to děláme kvůli něčemu konkrétnímu, tady to děláme kvůli tomu, že byli úspěšní, tak jim tam dáváme ten zisk, aby jsme To není na vás, to je spíš jako podnět v K-centru. Ta historie byla v tom, že tím dostávalo to K-centru na začátku jako mým peněz. A říkal se, tady máte sílu, no, tím s tím si hospodaříte. A když si vyděláte tím ziskem, tak vám to zvýšíme. No, teď už je to zase jsme posunutí trošičku někde jinde, díky tomu, že centrum služeb pro turisty, takže v tom to K-centrum samo po sobě má teď větší rozpočet, než by mělo, protože taky dělá víc, to, jo, má širší záběr. Ale původně tady ten systém, jak říkáte, jako to vzniklo tímhle tím způsobem, že oni dostávali jakoby mým peněz, s tím, že ale měli tady jakoby tu možnost, že když si jakoby budou úspěšní tihleti, takže dostanou navýšeno a budou moct udělat, já nevím, pobudat řidničky do Mělově. Jo, to je celý v pořádku, no, to je jako vnitřek té strategie, to je jedna věc, ale druhá věc je, že když zastupitelstvo schvaluje rozpočtové opatření k navýšení výdajů, tak by tam nemělo být zdůvodnění zpětný, ale na co je to navýšení. Tak K-centrum má určitě nějaký zásobní potřeb, nějaký věcí, který si chce... A nemůže být konkrétní. V případě, že bude nějaký zisk, tak a stanovený určitě priority, takže ví, že když do konce roku vydělá 30 tisíc, takže si za ně bude přednostně chtít koupit knížky do knihovny. A to je asi to, o co nám jde, aby tam bylo uvedeno. Ale to skutečně není na vás, to je na paní Vlachovou a na paní Benediktovou, aby vám tyhle ty podklady dali. No, ale jako já jsem s tím, jako nebude problém to zodpovědět, jo? Jo, určitě. Proto nechci, aby se to kvůli tomu ubíralo. Jsme asi chtěli vědět. No, jo, je. Dobře, děkuji za podnět. Má ještě někdo dotaz? No, spíš poslední tradiční povzdech, že tím, že vlastně na účtech je 70 milionů a rozpočtovými opatřeními nám neustále přibývají výdaje, tak jsme se schodkem, pokud bude reálný, dostali už zase přes 41 milionů, takže tam bude podstatně míň. Ne? Když se to splní, že? No, to je otázka. Dobře, ještě někdo další informaci, dotaz? Tak pokud ne, prosím návrhovou komisi o návrh usnesení k bodu číslo 5. Zastupitelstvo
města schvaluje rozpočtové opatření číslo 32/2019 v předloženém znění, kterým dochází v rozpočtu města na rok 2019 ke zvýšení celkových příjmů o 871 877,99 Kč a ke zvýšení celkových výdajů o 1 679 149 Kč. Dále dochází ke změně financování ve výši 807 271 Kč. Děkuji. Budeme hlasovat. Kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění? Je někdo proti? Zdržel se? No, pan Plechář se nezdržel, jo? Takže děkuji. Usnesení k bodu číslo 5 bylo přijato. Budeme pokračovat bodem číslo 6. A to je žádost sportovního subjektu o dotaci. Já bych poděkovala si panu Coufalovi za účast. K bodu číslo 6 nám řekne informace pan místostarosta Vágra. Do rady města došla žádost subjektu Zakařského klubu Starý Plzenec o navýšení příspěvku na 30 tisíc. Je to už jejich druhá žádost, takže dohromady už přesáhla částku 50 tisíc ty obě žádosti za rok. Tím pádem se tím zabývat zastupitelstvo. V rozpočtu pro sportovní činnost klubu jsme měli 500 tisíc na celý rok, tam bylo vyčerpáno 470 tisíc, z čehož bylo 30 tisíc rezerva. Takže komise, sportovní komise se rozhodla, že přistoupí se k tomu, že doporučí těch 30 tisíc pro házenkáře s požadavkem, aby to bylo určeno převážně pro děti a mládež do 23 let. To je asi tak všechno, co k tomu říct. Jiná žádost nebyla na zřejmě, že bychom ji rozporovali. Máte k tomu někdo dotaz? Sportovní komise to projednala, ve sportovní komisi se jsou zastoupeny nástupci všech nebo těch největších sportovních organizací v našem městě. Děkuji, nashledanou. A doporučila sportovní komise částku ve výši 30 tisíc. Takže tady s tím tou specifikací, aby to šlo, jak řekl pan starosta, na děti do nebo na mládež do 23 let. Rada města to doporučila, aby zastupitelstvo schválilo poskytnutí dotace a schválilo uzavření veřejnoprávní smlouvy s tímto subjektem. Někdo dotaz? Pokud ne, já jsem tam, tak, když je to teda 30 tisíc, tak vlastně jsme o tom ani nemuseli vydat. Museli, protože oni se sčítají ty žádosti během jednoho roku a když to přesáhne 50 tisíc, tak to spadá do rozhodnutí zastupitelstva města. Takže už teďka, ale jako vejdeme se do toho schváleného rozpočtu, kde tam zůstala tady ta částka, takže mělo by to být potom celá vyčerpáno. Tak pokud nemáte nikdo dotaz k tomuto bodu, prosím návrhovou komisi o návrh k bodu číslo 6. Takže bod číslo 6. Zastupitelstvo města bere na vědomí došlo žádost subjektu o dotaci. Schvaluje na doporučení rady města sportovní komise poskytnutí dotace házenkářskému klubu Bohemia Sex Starý Plzenec ZS ve výši 30 tisíc korun sportovního vybavení mládeže do 23 let věku a schvaluje uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace s tímto subjektem předložené vznikne. Děkuji, budeme hlasovat. To je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění. Je někdo proti? Držel se? Není tomu tak. Usnesení k bodu číslo 6 bylo přijato. Budeme pokračovat bodem číslo 7. Za A jsou to převody nemovitostí, koupě pozemku parcel číslo 1510/1 a 710/13 katastrální území Starý Plzenec. Pan tajemník nám k tomu řekne nějaké informace. Takže jak už tady zaznělo, bod 7A se týká koupě pozemku celkové výměře 170 m2. Jsou to
se nacházejí v ulici Uční, je to čistější odpadní vod. Ty pozemky byly zasaženy, když se tam budoval vodovod, takže se narušil vlastně. Koupí toho pozemku, dojde i vesměníky Hržav, protože město tam má sousední pozemky, takže rada města doporučuje koupit ty pozemky. Při jednání s těma spoluvlastnicema tak požadují cenu 100 Kč za metr čtvereční, což při té výměře by činilo náklady města výši 17 200 Kč. Na tom plánku je vidět, co to takový dva malé pozemky, ty čističky. A tak to někdo dotaz? Tak řekl pan tajemník, dojde tam k nějakému zcelení Hržavy pozemků města. Jsou to pozemky na konci Luční ulice v blízkosti čistírny odpadních vod. Tak pokud nemáte nikdo dotaz, tak jsem možná zeptal pro zajímavost, jak to bylo iniciované, kdo s tím přišel. Protože by se musel řešit věcem dřevěno na ty pozemky, když byly zasažený vlastně tím vodovodem, tak byly dvě varianty. Buď věcem dřevěno a zůstalo by chápu. To, anebo bylo jednání, co to, takže jsme právě nebo rada souhlasila spíš s variantou, která koupí pozemku. Vlastně bylo se dvě jednání. Tak pokud nemáte nikdo dotaz, prosím návrhovou komisi o návrh usnesení k bodu 7a. Zastupitelstvo města schvaluje z důvodu zcelení držav pozemků v dané lokalitě a umístění inženýrských sítí vodovodního a kanalizačního řadu pro veřejnou potřebu koupit celých pozemků parcelní číslo 1510/1 a parcelní číslo 710/13 z katastrálu území Starý Plzenec od spoluvlastnic pozemků. A ten bude vstupovat za mě ze školky. Děkuji. To nemusí být součástí usnesení návrh smlouvy. Pokud jsou v usnesení komu co za kolik, tak vlastní to už je potom kompetenci rady. To je výrok smlouvy. Ale zastupitelstvo nemusí mít předkládanou smlouvu. Dobře. Takže budeme hlasovat, kdo je pro? Ano? On by vlastně možná v tom kontrole usnesení mělo být, jakoby, že tohle rada vlastně provedla. Což on říká? To potom je i na kontrolním výboru, když kontroluje návrh na usnesení, nebo kontroluje usnesení, tak to je v kompetenci kontrolního výboru, aby zkontroloval ty. No a ty se nám pozor tváří, že to děje jenom na mátku, že je to jako můžem to zmínit určitě, až bude další zastupitelstvo, tak zmíním. Jenom zmínit, že vlastně bylo pohledané. Když tam není, tak to mě ukládá, tak dobře, slyšeli jste návrh usnesení, budeme hlasovat, kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění. Kdo je pro? Je někdo proti? Držel se? Není tomu tak? Usnesení k bodu číslo 7a bylo schváleno. Bod číslo 7b, prosím taky pana tajemníka. Takže město obdrželo žádost o koupi pozemků. Pozemku parcelní číslo 719/1 a 719/43. Pozemky se nacházejí v oblasti ulic Luční a jak má město kompostárnu, to znamená taky tam tři trati. V současné době jsou pozemky využívány jako pastviny a rada města nedoporučuje koupy z několika důvodů. Jednak tam není vyřešen ještě územní plán ty pozemky. Je tam i těžko přístupná, přístup na té komunikace a je to i potom v blízkosti těch pozemků povede k dvojkolejnění. Je to v ochranné pásmo dráhy a jak řekl pan tajemník, z hlediska nějakého strategického
není vhodné, aby se město zbavovalo pozemků v této lokalitě, jak už zmínil pan Tejník, s ohledem na přípravu projektu zdvoukolejnění železniční trati, který připravuje se ŽDC. Takže rada nedoporučila prodej pozemků v této lokalitě. Máte k tomu někdo dotaz nebo připomínku? V podkladech jste měli uvedeno, kterého pozemku nebo jaké části pozemku se to týká nad těmi zahrádkami. Tak pokud nemáte nikdo dotaz nebo připomínku, prosím návrhovou komisi o návrh usnesení v bodu 7b. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej části nebo celých pozemků města parcelní číslo 719/1 a parcelní číslo 719/43 katastrální území Starý Plzenec z důvodu tvorby nového územního plánu k rozšíření železniční trati, přístupové komunikace a komplexního řešení využití celé lokality v souvislosti s platnými nájemními smlouvami. Tak děkuji, budeme hlasovat, kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navrženém znění. Kdo je pro? Zdržel se? Je někdo proti? Není tomu tak? Usnesení bodu 7b bylo přijato, děkuji. A budeme pokračovat bodem číslo 8, to je doplněný, dostali jste podklady. Týká se to podání žádosti o dotaci do programu záchrany architektonického dědictví. Jenom na úvod řeknu, že už jsme i pro rok 2019 podávali žádost. Pan inženýr architekt Soukup, nebo prostřednictvím pana inženýra Švehly, je zpracovaný projekt do PZAD. Termín podání žádosti o dotaci na Ministerstvo kultury je do 30.9. Podle informace pana inženýra Švehly teda stihnou zpracovat ten projekt tak, aby mohl být podaný na Ministerstvo kultury. Ještě tam musí předcházet vyjádření odboru kultury a památkové péče Plzeňského kraje a Národního památkového ústavu. A podmínkou nebo jednou z příloh k žádosti o dotaci je i vyjádření města, tedy zastupitelstva města, že budeme mít připraveny finanční prostředky na spoluúčast k dotaci. A víc nám řekne pan místostarosta Vejzej. Tak, pan místostarosta řekla, to už poměrně dost, ale já jenom upřesním, že víceméně pochopitelně tato situace vznikla v návaznosti na již předchozí zpracovaný plán této záchrany, takže byl předložený na ministerstvo, tam ho vzali na vědomí, schválili nám vlastně 900 tisíc korun dotaci pro rok 2019 a podle toho plánu je to stanovený zhruba na 7 let oprava pláště té radině, protože tím průzkumem bylo zjištěno, že ty trhliny jsou prostě pokračují. My jsme měli teď ten poslední kontrolní den, já jsem tam to vlastně popsal v té důvodové zprávě, kde teda se sešli všichni, kteří jsou zainteresováni do toho, to znamená statik, architekt, památkáři a prohlídkou teda bylo zjištěno, že v podstatě ještě vpravo od té hlavní díry, když to řeknu, která nám vypadla z toho hradu, tak je další problémové místo, kde teda, když se porušila ta skladba, tak se zjistilo, že tam odsud víceméně teče písek. A to svědčí o tom, že je tam další žlutý místo a v podstatě ani není možný ho v současné době jenom zaspárovat, protože by to nesplnilo ten efekt a bylo by to špatně. Takže i vlastně pan inženýr Švehler předělává projektovou dokumentaci, která teda už jakoby byla zpracovaná, ale musí do toho zapracovat tahle ta kritická místa, o kterých se vlastně nevědělo. Takže finále je takový, že teda ta žádost tam musí být do toho 30.9. do té doby musíme vlastně zajistit všechny tyhle ty vyjádření, které jsou k té žádosti třeba.
A pochopitelně i vyjádření města, že je ochotno teda se podílet na spolufinancování toho projektu. Bude to jako v loňském roce, není tady teď ta částka té spolúčasti vyčíslená v procentech, ta bude dodatečně určená podle toho, jak vyjde cena toho projektu předpokládaná v návaznosti na další věci, jako výdělek za radu a tak dále. Takže bude to zase asi kolem těch 30%, ty náklady předpokládáme, že budou zase kolem těch 2 milionů na ten rok 2020. A ty 2 miliony by prostě měly zase zařadit do rozpočtu na ten příští rok. Takže to je vlastně taková předvěst toho, co bude následovat. Já doufám, že teda nějakou tu dotaci dostaneme zase i na ten příští rok, ale musíme to prostě mít zajištění do rozpočtu. Takže to je asi tak zhruba shrnutí toho, jak vypadá současný stav. S tím, že teda vlastně ty trhliny, které jsou ještě pod tím, jsou vlastně pod tím defektem, který byl, takže se bude pokračovat ještě zase v této linii a uvažuje se o tom, jestli odstraňovat lešení, protože jenom stavba, přesun a tak dále je zhruba 150 tisíc, takže to teď řešíme se zhotovitelem a já to budu řešit s ministerstvem kultury v návaznosti na to, podle toho, co se rozvím, jestli ho odkoupí nebo jestli nám ho pronajmou dále. Takže já jsem k tomu, tady ještě máte nějaké fotografie, nicméně tady na té fotce jsou právě vidět ty trhliny, které jsou pod tím, nebo vpravo od toho defektu, kde teda vlastně se nám sype zevnitř ten písek a není možný to rozpárovat, bude se to muset prostě přezdít. Tadyhle vlastně máte fotku té lávky, kdo jste tam ještě nebyl, ta byla vystavená včetně těch schodů. Tadyhle je vlastně fotografie, jak vypadá to lešení, tohleto vůbec žádná legrace to postavit. Tady trochu pomalejc. A potom na těch dalších fotografiích vidíte vlastně, jak probíhalo to vyzdívání, to je ještě teda pod tím defektem. A tady už je vlastně to místo částečně, který zachycuje tam, kde ta díra byla. Takže vidíte, že je to prostě dělaný brkně a je to opravdu. Tadyhle, to jsem pro zajímavost teda tam dal taky, protože vlastně asi zřejmě víme příčinu toho, proč nám vlastně upadla ten kus toho zdiva. Protože tady je vlastně lavor, kde se drží voda a teď teda tam není vidět úplně, že by tam byla nějaký trhliny, tak prostě pokud tam ta voda stojí delší dobu a v zimě, když tam protává sníh, tak se to právě může dostat i mezi ty prostě sendviče, které tam jsou. Takže i tady jsme se domluvili, že to stavba prostě zarovná, aby nedocházelo k tomu držení té vody, ale to je jenom jako, že se vlastně tohle to vyredukovalo z té celkový situace. Máte k tomu někdo dotaz, ještě připomínku? Já spíš, jestli to usnesení nemělo znít, že zastupitelstvo schvaluje a ukládá radě města podat žádost, ale to přišlo jako technicky. No to už se zpracovává. No a ještě není podaná. Ne, tam jde o to, že je to prostě odsouhlasen tady to znění, že bude s tomu ministerstvu stačit. Je to podobně, jako jsme měli v těch letech předcházejících. Protože když se s něčím souhlasí, tak to není žádný akt. To ministerstvo potřebuje vědět, že město bude spolufinancovat tu spolučástečka. Jasně, ale aby město dalo rozhodnutí, musí být vždycky to slovo schvaluje. Souhlasí jenom, jdu kolem a souhlasím. To není jakoby nic závazného. Tak jenom, aby jim to stačilo. To je celý. Tady je, že se zavazuje. Že se město zavazuje ke spolufinancování projektu ve výši povinné spoluúčasti. Myslím, že to slovo zavazuje dostačující. Tak může tam být, schvaluje podání žádosti
ministerstvu kultury na projekt a tak dále. Ne, to fakt záleží. A zavazuje se ke spolu. Můžeme napsat, schvaluje podání žádosti. To usnesení bylo i v loňském roce a postačilo. Tak to nechte takhle. A poskytli nám dotace. Oni jsou různý. Otázka, jak to vlastně záleží na nich. Tak pokud nemáte nikdo protinávrh, tak si myslím, že můžeme, prosím teda návrhovou komisi o návrh usnesení k bodu číslo 8. Bodu číslo 8. Zastupitelstvo města souhlasí s podáním žádosti Ministerstvu kultury České republiky o dotaci na projekt záchrany kulturní památky Hrad Radimír ve Starém Plzenci z programu záchrany architektonického dědictví pro rok 2020 a zavazuje se ke spolufinancování projektu z rozpočtu města ve výši povinné spoluúčasti z celkových nákladů projektu. Děkuji. Budeme hlasovat. Kdo je pro, aby bylo přijato usnesení v takto navržené změně? Je někdo proti? Držel se? Není tomu tak. Usnesení k bodu číslo 8 bylo schváleno. A tím si myslím, že vyčetl dnešní program. Pokud nemáte někdo ještě nějaký dotaz, připomínku? Pan Suchnár? Já bych se chtěl zeptat k tomu zvolkování, jestli nějaký vývoj. Zatím teďka nemám informaci, budeme řešit nebo učinila jsem dotaz, v jaké fázi se nacházím teďka zpracování projektu. Vy, kteří jste byli na představení projektové dokumentace k územnímu rozhodnutí na obchvat Osina, tak víte, že na tady ten záměr je zpracovaná dokumentace pro územní rozhodnutí. Já jsem posílala vyjádření za město, tak jak jste, pan Jim Stark se vyjadřoval Komise životního prostředí, s tím, že jsme tam zapracovali i vyjádření Komise strategického rozvoje už z těch předcházejících vyjádření. Takže teďka bych požádala zase SŽDC o nějaké představení projektu na zvolkolení železniční trati. Já bych vám potom zase případně poslala nějaký termín, kdo byste měl zájem se zúčastnit, ale teďka nevím, v jaké fázi se to nachází, nebo nemám žádné konkrétní informace týkající se tady toho projektu. Já bych se chtěl zeptat příštímu zastupitelstvu. Spíš jako, jak si to máme představit, jak to bude probíhat, protože je tam desítky různých bodů. Ptáte se na zastupitelstvo 23. Ano. Pan inženýr Koželuch má připravený, řeknu, jakoby tři varianty. Bylo by to zastupitelstvo jenom k tomu jednomu bodu vypořádání námitek a připomínek k návrhu nového územního plánu. Pan Koželuch to konzultoval, nebo i tak, jak to probíhalo v jiných městech, kde schvalovali nebo kde projednávali připomínky a námitky k návrhu územního plánu. A město Plzeň třeba s to měli jedním usnesením, kde je, že schvaluje námitky v předloženém znění a ten dokument je jakoby nedílnou součástí toho usnesení. A připomínky, myslím, že bereme na vědomí jenom. Takže se nebude hlasovat o každém bodu. Můžeme, ale domnívám se, že bychom asi to ani za jedno zastupitelstvo nestihli. A nebo to můžeme rozdělit ještě jakoby na bloky, že schvaluje, neschvaluje a částečně schvaluje. Protože ty návrhy jsou tam, že buď to částečně schvaluje, nebo neschvaluje tu připomínku. Pardon, námitku. Připomínky jedním usnesením vezmeme ten dokument jakoby na vědomí. Já teda předpokládám, že se tady zúčastní občany v hodnějším počtu a může být nějakým sporným bodům nebo nějakým připomínkům schválena. Takže asi předpokládám, že v nějakých třeba konkrétních připomínkách se bude jednat zvlášť, ale jenom asi těch sporných.
To zastupitelstvo je svoláno, nebo bude svoláno do Lidového domu, protože očekáváme, že se zúčastní větší počet veřejnosti, nebo minimálně ty, kteří podávali námitky k návrhu územního plánu. Ta informace vyšla v Radinských listech, kdy se bude konat veřejné projednávání námitek a připomínek na zastupitelstvu. Určitě k některým bodům budou připomínky tam, kde zastupitelstvo schvaluje, že námitky, tak pravděpodobně občani ty námitky nebo nebudou to nějak rozporovat, ale tam, kde se neschvaluje, tak můžeme určitě očekávat nesouhlasné projevy občanů. Myslím, že bychom měli být připraveni i třeba na nějaké případné soudní spory, které někteří občané už jakoby avizovali. A jak si to přípravu představujete? Prosím? Že říkáte, že máme být připraveni, tak jak si představujete to být připraveni? Že nechápu, co tím teď můžeme my s tím dělat? Aby jsme jako byli připraveni i na... Paní Štálová mi dokonce upozornila na to, že bychom měli požádat policii o součinnost při jednání zastupitelstva. Nevím, do jaký míry, jestli tam na nás budou lidi házet vajíčka, nebo rajčata, nebo nevím. To jsem myslela tím, jako aby jsme byli připraveni, že tam může docházet k nějakým slovním útokům v případě toho projednávání některých námitek a připomínek. Já bych vás při této příležitosti chtěla požádat, jestli byste se zúčastnili pracovní porady zastupitelů příští pondělí, pane tajemníku. Asi by bylo vhodné, abyste si tam řekli vaše názory k jednotlivým, nebo můžeme probrat, ono je toho hodně, takže určitě neprobereme všechny. Já si myslím, že ty námitky, kde je návrh, byste si to určitě už nějakým způsobem přečetli, protože pan inženýr Nesnídal už tady tu informaci zastupitelům poskytl. Někteří zastupitelé tam měli i nějaké připomínky na úpravu toho návrhu vypořádání námitek a připomínek, tak to si myslím, že je tam zapracováno. Asi by bylo vhodné projednat si ty body, kde zastupitelé, nebo kde je návrh, aby zastupitelstvo nesouhlasilo. A uvítala bych, když byste si tam řekli vaše názory. Úplně bych nepovažovala za vhodný, aby jsme z toho veřejného zasedání udělali cirkusové vystoupení. Což v některých případech může být, proto i paní Štálová mi upozornila na to, že v některých obcích to tak řeší, že tam skutečně je přítomna policie na tom projednávání námitek a přímo, nebo územních plánů obecně. Pan Šimána? No, já bych to měl dotaz, jak teda vlastně veřejnost zjistí, co se vlastně v těch námitkách řeší nebo neřeší. Protože některé ty vyjádření jsou tam takové, že to jsem se ptal pana Nesnídala, jak to vlastně chtěl básník říci. A když jsme tam tehdy seděli s Martinem, tak jsme tam byli tři lidi a nebyli jsme schopni jako vyřešit, co vlastně ta námitka říká nebo neříká. A vlastně veřejnost se to dozví až na tom jednání zastupitelstva, kde předpokládám, že se budou ptát všichni na své námitky a bude jim to muset paní Štálová vysvětlovat. Paní Štálová už mi upozornila, že na to jednání vůbec nepřijede. Aha, a kdo to tam teda bude vysvětlovat? Určený zastupitel. Pan Žen Nesnídal. Takže se mám do té doby zeptat, jestli už paní Štálová vyřešila některé ty naše sporné otázky, kterým jsme nerozuměli ani. Paní Štálová to má vyřešený, to, co poslala panu Nesnídalovi, to je konečný text od paní Štálová, nebo to je text, který vznikl ve spolupráci s určeným zastupitelem a paní Štálovou. Tady ty body, proto máme určeného zastupitele pro územní plán. Takže řeší to určený zastupitel pro územní plán. Už to tady vysvětlovala i v minulosti paní Žirka Sobotová.
To jestli jako, já jsem to, tu vaši otázku, pane Šimáno, pochopila tak, že jako leckdy z toho nelze vydedukovat, co básník vlastně tím chtěl říct, no, tou námitkou. To, ne, ale to si chtěl musí říct námitku, to jsme pochopili, ale to, co je odpověď od paní Štálové, tak to jsme nebyli schopni ve třech lidech pochopit, co tím teda tam vlastně zapracoval. V některých případech se to dalo vyložit různýma způsobama. Ta odpověď vypořádání byla nejednoznačná. A tak byste měli možnost jako si k tomu říct? No, my jsme to panu Snídalovi říkali a on říkal, že to teda zkusí od paní Štálové zjistit, ale nějak si myslím, že tam nedojde. Něco tam upravovalo. Pokud je nejednoznačná námitka, je nejednoznačná odpověď. Pokud je jednoznačná námitka, tak by na ní mělo být jednoznačně odpovězeno. Jo, a druhý, co jsem chtěl říct, že možná, že byste byl konkrétnější, já teď nevím, říkalo se to o průtahu, kde jsme tam řešili, kudy to vlastně ve finále má vést a přišlo nám, že u každé... Vy si to špatně vysvětlujete. My neřešíme žádný průtah. Tady přece není průtah. Námitky týkající se průtahu, kde vlastně... Ne průtahu, řešení dopravy. Ano, tak námitky týkající se řešení dopravy, které rozporovaly nějaké navržené řešení, tak je tam několik námitek a přišlo nám, že u každé námitky je odpověď trošku jiná. Co se týká řešení dopravy, tak územní plán jako takový vymezuje pouze koridor. Jestli to tím koridorem skutečně povede nebo nepovede, není otázka územního plánu, to je otázka potom další projektové dokumentace a dalších dokumentů, který zpracují nějakou třeba četnost dopravy a navrhnou nějaké dopravní řešení. Ale to dopravní řešení, na to musí být vymezen koridor v územním plánu. Jasně, ale když u třech námitek je ten koridor popsán pokaždé jinak, tak už to je takový jako divný. Jo, to se... A druhá věc je, že vlastně jakoby občané nemají k dispozici ten 120 stránkový štost, co máme my, takže vlastně všichni, co tam přijdou, tak budou chtít vlastně slyšet, jak je zdůvodnění té jejich námitky a jak bude v tom, o čem se bude hlasovat, aby se k tomu mohli vyjádřit. Takže tam v tu chvíli budou požadovat tak jako 3-hodinovou prezentaci, 4-hodinovou, kdy se bude řešit jenom jakoby, jak vlastně je v návrhu vypořádání ty jejich námitky. Pane Žehre, ty námitky k územnímu plánu jsou v mnohem podobné a týkající se, nebo je tam x námitek, který se týkají stejného tématu. To je pravda. Proto je to tam možná tak jakoby obdobně zodpovězeno. Já teď nemám to nikde před sebou, takže vám na to neumím odpovědět, jestli je to úplně, ale přišlo třeba x námitek týkající se dopravy, že? Přišlo x námitek týkající se lokality nad Traťovkou, x námitek týkající se průmyslové zóny, x námitek týkající, je to prostě v takových jakoby blocích, tak i to vypořádání námitek je obdobné, protože se to týká, řeknu, stejného tématu. No, ale pak by bylo hodné to jako... Nemyslím si, že... Tak potom bychom si museli naplánovat asi zasedání tak na týden, pokud máte představu, že se tam o jedné námitce budeme bavit 4 hodiny, tak nejsme schopní 90 námitek a připomínek vypořádat v jednom zasedání zastupitelstva. To, že se k tomu budou lidi hlásit a budou chtít do diskuze, tak to my neovlivníme. To je v pořádku. Nemůžeme zakázat, jakoby, že budou chtít diskutovat. To je v pořádku, ale diskutovat by teoreticky, nebo ty, kteří podávali námitky a připomínek, tak ty ví, co tam napsali, že jo? Ale neví, co jim tam je odpovězeno. A to bude prezentováno na tom zastupitelstvu. No, jste třeba připraven na to, říkáte 90 bodů, teď řeknu, každý, kdy bylo 10 minut času, tak už to ráno to překračuje. Je možný přerušit zastupitelstvo, jo, a pokračovat následující den. Takže tam bude probíhat prezentace těch odpovědí. No, musí zaznít ta odpověď, aby i vy jste věděli, o čem se bude hlasovat. Nemůžeme říct, přišlo námitek a přečtěte jeden návrh usnesení, že souhlasíme s námitkama nebo nesouhlasíme s námitkama. Tak pochopil, že vlastně tak to bude probíhat, že se řekne teda námitka, znění, pak jakoby vyrozumění a pak se o tom bude hlasovat. To je právě to, co jako
to, co jako řešíme. Jestli se má hlasovat o každé jednotlivé... Mám problém, možná vždycky. No, jako může to být ve skupině, když se vyšlejí toho samého. A kdyby se jedním usnesením odhlasovali všechny, kde se vyhovělo? To je jasný. Tím by se to asi zrychlilo, ne? Hledáme nějakou variantu, aby jsme tam neseděli 3 dny. Vyhovělo. Tam máš třeba jakoby podanou námitku v 10 bodech a část toho je vyhovělo, část toho je nevyhovělo, část je částečně vyhovělo. První se odhlasují ty, kteří se vyhovělo, ale s tím nemáme problém, tak to bude rychlý. A druhá věc je, že ještě tam občas bylo nešťastně v tom vyrozumění, že bylo, že se vyhovuje, ale přičemž se v podstatě nevyhovovalo, nebo se vyhovovalo jenom částečně. Takže jakoby tady z toho technického hlediska se to jako dá dost blbě roztrhnout, protože to tam jako dost často neodpovídá. Já bych právě vás prosila, abyste se zúčastnili té pracovní porady, kde bude i pan Koželuch, abyste si to tam jakoby řekli. Jo. Ono jako řešit takovýhle případy na tom veřejném zastupitelstvu úplně vhodný není. Takhle, samozřejmě se tam projednávali, aby jsme tam nevypadali trochu jako kašpárkové. No. Že okruh třeba traťovka je okruh koridor, že jo, a tam by to mělo být všechno v jednom duchu, že? Jako v podstatě je tam dost těch námitek, které jsou jakoby stejně... Ta témata jsou podobná. Takže ty by se asi dali dát jako do bloků, ale jako víc jako to slučovat dohromady už podle mě nejde, protože... A můžu se zeptat, vy jste připravený vyhovět všem těm, tak jak je to teď připravený, nebo máte nějaký protinávrhy, už jako jestli se počítá už nějakýma změnama vůči tomu návrhu paní Štálové? To, co já souhlasím s tím návrhem paní Štálové. To, co jsem vlastně připravilo, ta Štálová vlastně s tím jakoby... počítám, proto se sbíraly ty názory těch zastupitelů. Jo, já se jenom teď ptám. A tam se to směřovalo a ona to podle toho připravila, tak proto teď by bylo dost jako to, že bychom... Ale může tam... No ale pak tam byly ještě věci, které se pořád říkalo, že nejsou, typu, že vejškový vlastně... Můžu prosím vás, pardon, já bych tímto ukončila 8. zasedání zastupitelstva města.